Ale vidíš, to jsou oni po mně prostě furt dají. A výjimečně trpěliví, potlačili jsme naši touhu. Dobře, tak to víte. Taky jsem si říkal do boty, no asi do motorky nějaký, no. Do motorky. Asi karta. No, takže na druhou stranu, OK. Já jsem docela vítr, protože nevím, no teďka musím jít někam sem, no. Musíme to uzavřít. Ještě ta hudba, to je fakt šílený. Vůbec nic nevidím. Jo. Já nech se tam leze. Můj bože, on se vypařil. Ty vole. Zmizel beze stopy. Zaslechl jsem sarkasmus. To jsem zamýšlel. Myslí si, že jsme hloupí? Nebo tupci? Počkej, ještě chvilku. Tak jsem se proplížil trošičku. S těma dveřma musí tak třískat. Baterek 4 z 10, to je docela málo. Ale kdo nás přišel navštívit? To je jeden tlusťoch. Uvidíme ho, já tam slizat nebudu, pověděl. Ale je tam. Už jde buštík. Tady jsem, hajzle. Zdraj, kámo, zdraj, ty krávo. Zlomený záda, konec hry. Tak jo, co si dáme jinýho? Stačí, ne? Spadl někam mezi lidský ostatky. Ježiši. Čekám, když se zeptáš, kdo půjde v hokeji, ty pochudla se. Vůbec někam jít teď. Aha, ty vole debile. Já už nechci hrát. Prasát kontasty. Máš to CCK nějak potichu, nebo se mi to zdá? Ne, to je nahlas ta hra jenom. Tyhle, ten ji dostal. To byla švestka. To se ti zdá. Tady tebe si jaký pamatuju, já mě šáhneš. Myslím si, že ten zaklínač je plán až do listopadu, ne? Sub podtrží. Ne, ale mohli bychom si dát teďka zase zaklínače, no. Mě už tohle stačí docela, jako. Jde po stopách krve, já bych spíš šel od krve. Po 3/4 hodině to vzdává smíchy po podlaze. Po hodině, nevzdávám. Chci tam taky něco nechat na příště. Ale já vůbec nevím, kam teď lezu tady. Já jsem mi za tu 3/4 hodiny ušel docela dost, si myslím. Tohle se nahovno, tady musíš zase zmáčknout 2 pumpy a počkat odčerpat vodu. A pak zdrhnout před tlusťochem, no. Ale je to furt jednodušší asi než ty čerpadla, no, uvidíme. Jestli chcete, tak si to zahrajte sami. To klidně propůjčím. To je nejhorší, no. Že týpek tady přijde. Běž, vole! Já jsem v prdeli. On mě vytáhne, on mě vytáhne, on mě vytáhne. Tak, tady už bych měl mít play teďko. Vždycky jdeme o tomu zdrhnout. Zapnou pumpu. A teď rychle zpátky a zapnou druhou. Já si jdu dát na chvilku zaklínače, tak zatím. Tak zatím, já bych si dal možná zaklínače na hodinku, uvidíme ještě, no. Tady jsem se posunul docela rychle. Nesypaj rovně, jak jsem v prdele, musím ho stejně oběhnout. Jdi doprava, kámo, jdi doprava, super. Super. Prdele, ne, nemať mě. Já jsem si splet strany, sorry. Rychle sem. Dolů. Fuj, je to stejně psychicky náročný. Zahraju si s váma cokoliv. Chcete hokej, gartik. Mně tohle stačí, mi už to bolí hlava. To je taky hnusný. Já se omlouvám, pro mě byl dnešek náročný, jestli jsme navštěvovali příbuzný a většinou vždycky je to trošku náročnější psychicky. Člověk se snaží si to dělat srandu a hlavně se z toho ale ne. Jsem rád, že se vždycky vidíme a tak dále. Ale radši bych si oddechl dneska v sobotu něčeho jednoduššího, příjemnějšího pro nás, pro všechny. Tohle není dobrý. Jo, to říkalo dost lidí, no. Nejsme stejní, kámo, nejsme. To máš pravdu. Já jsem šel očividně dobře. No prdele s tím. To jsou přesně nějaký ty momenty, který si člověk moc nepamatuje, no. Že na tebe něco spadne a tak. Já už si tady odsaď už moc jako celkově nepamatuju, protože... To jsou hnusy. Normální hnusy. Tak je nás tady dost, takže bychom se mohli nějakou hru... něco vyzkoušet, no. Oddechový hokej, gartik, nevím, jestli se mi chce kreslit, to asi ne. Co tam ještě máme, co jsme pařili? Co? Fej nebo kachny, no. A na kachny bychom se asi nesešli tady. AZ Quiz, taky není špatný nápad, dobře, kokosko, díky. Tady by žádné nebezpečí číhat nemělo. Ty krávo, teď jsem se ale lék do prdele. To mi dělají na schvál tohle to. No tak. Už nechce vyskočit. No hurá. Počkej, tady není nic vidět ani tou kamerou jako. Tady musím pomalu, protože musíme najít schodiště. Ke kterým vyskočíme přímo na žebřík a to mě tenkrát moc nešlo. A ještě tu chodí ten tlusťoch, no. Nasranej. Takže jestli mě začne honit, tak víte, kde jsme. Úplně v řiti. Zabije mě, zatluče mě. Jak hřebík. Takže já nevím, jestli je za mnou, nebo přede mnou. A kde je to schodiště? Máme tu vypadá, že něco je, baterku máme. Aby to nebyl on, ten parchant. Jo, tamhle to je. Como é gritar aí? Fuj! Končím. Klidně dáme AZ Peace, ty vole. Či on jde po mě furt, ne, vypněte to, vypněte tu hudbu. Aha, nech mě ty blbečku, ne, asi. Jo, po mě praští a pojď sem. To je parkant. Fuj. Tady v těch kanálech mi tady nevadí. Další save, počkáme, až nám to napíše teda poslední save. To bude za chvíli, až vlevo bude saving, tak končíme s Outlastem. Dáme někdy další díl, ale někdy příště. Tak, saving. Ještě se to tu ukládá každou minutu.